Dnes bych vám chtěl ukázat, jak výhodné je žít takzvaně mimo systém, dále diletantství, k jakému tady dochází na poli dopravního značení a na závěr, jak projet správně podle pravidel křižovatku, která je v tuto chvíli za mnou. Vypadá úplně jednoduše, ale je to strašně složité. Na pár metrech čtverečních se koncentrovala řada problémů Prahy. Auto s francouzskou značkou stálo týden na chodníku u začátku smíšené stezky v Podolí a překáželo tisícům lidí. Majitelka ho odvezla 25. června večer. Městská policie auto neodtáhla, protože zůstal volný průchod 1,5 metru. Auto by bylo odtaženo, jen kdyby stálo přímo na stezce, anebo se nikdo o něj nehlásil do 30 dnů. Vůz ve skutečnosti tvořil překážku, i když to tak papírově nebylo. Cyklista, který vede kolo, totiž zabere zhruba jednou tolik prostoru, než když jede. Poté, co prosáklo, že část páteřní cyklotrasy A2 vede na 10 metrech po chodníku, někteří cyklisté správně sesedali, což se ale neobešlo bez konfliktů. Na sesednutí z kola tady dokonce upozorňovali hlídky městské policie. Tady je normálním člověkem, jako já to chápu, ale to auto tady je chodně. Takže já tady nemám jet, ale to auto tady stát může. To auto něco porušuje a dostalo botičku do zákona. A jak dlouho tady ještě bude stát? Dokud se neozve majitel. Strážník mimochodem už v tuto chvíli na rozdíl od nás věděl, že majitelka vozu stojí za jejich autem a s kolegou řeší přestupek. Kolik bude pokuta tady tomu řidiči toho vozidla? To může být ze zákona 15. Tak dobře, teďka má botičku, tak jaká je další procedura? Ten člověk se vám ozve a kolik zaplatí pokutu? Po 30, než se vám ozve? Nebo možná to samý. 15 je ze zákona maximum. Ano. Tudíž to je nejlevnější parkování v Praze. Je to tak. Tomu se nemůžu vyjadřovat. Smutné je, že zatímco slušní lidé se tady kvůli autu několikrát handrkovali se strážníky, tak ten, který žije takzvaně mimo systém, se směje. Místo legálního parkování za 30 až 80 korun na hodinu mu stačí zaparkovat na chodníku. Pokuta za měsíc je 1500 korun, tedy zhruba 2 koruny za hodinu. Pokud tady auto stálo týden a majitelka zaplatila plnou pokutu, což se neví, hodina ji vyšla na 9 korun. Kromě toho, že je to výrazně levnější než oficiální parkování, tak navíc není nutné řešit časová omezení, která jsou většinou od 3 do maximálně 12 hodin. Napadá mě k tomu, že když máte zaparkované auto na místě, kde se čistí komunikace, třeba jste, já nevím, pryč na dovolený, nebo jdete si s tím, a ten den ráno v 8 hodin vám tam to auto stojí, v ten den, kdy se mají čistit komunikace, tak vám odtahovka přijede okamžitě a během půl hodiny to auto pryč. Během minuty ale přišlo překvapení, kolega začal odmontovávat botičku. Můžu se zeptat teďka, co se děje? Teď se děje kontrola té boty. Jasně. Takže tam asi stojí majitelka, nebo se nám to zdá jenom? Dobře. Ona tě poprosila, aby si vypnul kameru, že jí nesmíš natáčet, a když jsem se jí potom zeptal, jak se cítí, že tady obtěžuje v podstatě celý týden hromady lidí, kteří tu jezdí kolem, tak na to odpověděla, že jí to v podstatě nezajímá a že teďka obtěžujeme my jí, a sebrala se a odešla do auta a odjela. Myslím, že jí to bylo úplně jedno. Takže tohle je takový obrázek naší společnosti, tady tam míra toho sobectví. Nemáte pocit, že zákony a jejich vymahatelnost nahrávají spíše těm, kdo je porušují, než těm, kdo je dodržují? Jak podle vás město, městská část a policie situaci zvládly? Získali si vaši důvěru? Co byste ocenili a co by šlo udělat jinak? Napište nám do komentářů. Ve druhé části se podíváme na úřední amatérismus s dopravním značením. Řada cyklistů netuší, že právě tady se nesmí pohybovat na kole, protože jde o chodník. Smíšená stezka s chodci skončila tady u sloupu vlevo. Nenapadlo je hledat značku, protože od Mánesa jedou po stezce s podobným režimem už 2 kilometry a spolu s chodci pojedou ještě dalších 15 kilometrů až do Vraného. Pokud chcete dodržet pravidla, tak u sloupu se sedněte, dojděte s kolem vedle sebe k přechodu, tam ale můžeme i podle právníka Tomáše Kindla znovu nasednout, protože součástí smazaného přechodu je cyklopřejezd. Mapy.com ho ukazují například na snímku z roku 2019. Dnes už je na silnici téměř vše smazáno a proto je možné na kolo nasednout. Ano, když není přechodopřejezd vidět, tak jde o normální silnici, kterou můžeme přejet. Podle Tomáše ani nevadí, že na semaforu není pod panáčkem kolo.
Teď se mrkneme na druhou stranu, která je ještě zamotanější a především kurioznější. Když se podíváme na ten semafor, ano, tak tam je, že končí smíšená stezka pro chodce a cyklisty, ano, ale ona tam přitom ještě není. Ale já nevím, proč to takhle tady na tu cenu vydali. Bohužel. Jako máte pravdu, že to trochu smysl asi nedává. No, protože ta stezka teda musí být asi tady. Asi uvažovali trošku v jiném úhlu pohledu, já nevím. Pokud pojedete na kole z centra do Modřan, tak je jízda podle značek sice nelegální, ale přitom je povolena. Jak říkám, to je váš názor a já tam tu značku nedal, já nevím. No jasně, ale jaký je váš názor? Máte pravdu, že to je divný. Jo. Máte pravdu, že to je divný. Můžete se podívat, tady začíná cyklostezka. Pojďme. Tak jsme na cyklostezce. Můžeme doleva. A jhle, cyklostezka začíná znovu. Začíná znovu až tady. A tady naopak končí. Dnes jsem se kvůli tomu spojil s dopravním urbanistou Tomášem Cachem, který je špičkovým odborníkem na tyto případy, a ten mi napsal: jednak začátek stezky vlevo je formálně neplatný, má být vpravo, vlevo může být jen konec. Umístěno to mělo být ideálně na semaforu, kterým končí přechodopřejezd na cyklotrase A2. Takže směrem ven z Prahy můžete nasednout na začátku přechodu a pokud naopak pojedete do centra, tak slezte z kola až za přechodem, přejděte 10 metrů pěšky a zase nasedněte. A kdybychom se mohli dočkat nápravy, ke změně by mohlo dojít příští rok po rekonstrukci křižovatky. Akčnější asi úřady nebudou. Soudě podle postu předsedkyně Pražské cyklokomise Báry Soukupové na Facebooku, kde píše, že nejfrekventovanější pražská stezka je v tomto místě léta na pár metrů přerušená. Jakýkoliv zásah do světelné signalizace, a to i jen výměna sklíček z chodce na chodce a kolo, a dokreslení přejezdu je v podání úřadů na stejné úrovni složitosti jako stavba jaderné elektrárny. Absurditu celé akce uzavírá e-mail od poradkyně primátora Hany Vítkové. Děkujeme za snahu o řešení, ale její slova jen potvrzují, že o cykloproblematice vedení města neví zhola nic. Už z předmětu e-mailu vyplývá elementární neznalost. Paní Vítková mluví o zablokovaném cyklopruhu, což je ale zase úplně jiné téma než stání auta na páteřní cyklotrase. Na konci videa se vrátíme na začátek. Kdyby byly značky stezky pro pěší a kola na obou semaforech přechodu tak, jak to má být, všechno by bylo na páteřní cyklotrase A2 jinak. Cyklisté by nemuseli na pár metrů slézat a auto, které týden překáželo, by bylo během pár hodin odtaženo. Budeme držet palce, ať přemontování cedulí trvá méně než rok.